Dámy a pánové, já vás vítám na cestě úspěšných. Moje jméno je Jan Skry, já jsem zakladatelem projektu a moc rád bych vám naši platformu v krátkosti představil. Celý princip spočívá v tom, že na jednom místě máte možnost pravidelně se vzdělávat. Můžete sledovat videa z akcí, které už proběhly. Zároveň se můžete registrovat na plánované akce, které pro vás chystáme. Vzdělání věcí, které se naučíte v rámci tohoto obsahu, můžete doplnit díky knihovně osobního rozvoje, která v rámci projektu funguje a kde si můžete knížku buď to zakoupit, nebo si ji půjčit. Celou naši práci doplňujeme denními tréninky. Jedná se o několikaminutová videa, díky kterých se každý den naučíte nový koncept, novou metodu a máte tak možnost se denně posouvat dál, denně zkoušet nové věci v praxi. To je ta hlavní vize cesty úspěšných. Workshop je 3,5 hodinový, takže od toho se odpíchneme. Dneska máme hodinu. To znamená, že dneska to bude opravdu ochutnávka. A já, když jsem přemýšlela o tom, jak vlastně se s tím poprat, tak jsem říkala, že nejlepší bude, když vám tady ukážu pár věcí, jak vlastně ty myšlenkové mapy můžou vypadat, jak se s tím dá pracovat, že to opravdu není jenom o jednom formátu a řeknu vám určitý tipy. Třeba zrovna, co jsem tady říkala, co je dobrý na to, jaký fixy, jak s tím pracovat, kam si ty věci pověsit, nebo kde je mít, abyste to opravdu měli na očích a co je vlastně důležitý vůbec pro ten vizuál jako takový. Já se na začátek úplně zeptám, kdo víte, co je to myšlenková mapa, nebo jste o tom aspoň slyšeli? Tak respektive, kdo ne, kdo vůbec netuší, co je myšlenková mapa? Jasně. Kdo z těch, co ví, co je myšlenková mapa, ji někdy viděli? Jako udělanou. Dobrý. A kdo z těch, co to ví, si nějakou myšlenkovou mapu někdy udělali? Super. Tak jo. V tom případě tenhle ten obrázek, který tady vidíte na začátku, je úplně asi ideální pro to, jako říct si, co jsou to myšlenkové mapy a k čemu slouží. Je dělaný na A3, dělala jsem ho já, když jsem se o těch myšlenkových mapách něco studovala a potřebovala jsem si sama sobě ukotvit ty myšlenky a nějak si to vizualizovat. Já budu hodně mluvit o tom už vlastně u té techniky. Tohle je hlavně o vizuálu a je to o tom, že mozek váš všech funguje určitým způsobem. Když vám teďkon řeknu slovo slon, když vám řeknu slovo domek, když vám řeknu slovo slunce, když vám řeknu slovo srdce, tak co vidíte? Co si představujete? Obrázky. Je tady někdo, kdo viděl napsaný ty slova písmenkama, když jsem je říkala? Nikdo. A teď si vemte, že všechno studujete v textu, všechny věci, které se učíte, tak extrémně jsme zaměřený na textovou oblast. Přitom ten mozek, ten text nevnímá jako text, ale jako obrázky a přiřazuje je v hlavě k nějakým obrazům, který jsme si tam zkušenostma vytvořili. Takže když jsme byli malí, tak maminka nám ukázala obrázek slona a řekla slon. A my jsme si zapsali ten obrázek do mozku a spojili jsme se ho s tím slovem slon. Pak jsme přišli do školy a paní učitelka nás naučila 4 písmenka a my jsme z nich poskládali slovo slon. A od té doby jsme všechno začali studovat přes ty písmenka a zapomněli jsme na to, že existují nějaké obrázky. Takže jsme zahlcený textama, ve kterých se strašně špatně orientujeme. No a některý chytrý lidi, kteří věděli, že je potřeba se vrátit na ten samotný začátek, aby ten mozek opravdu fungoval přirozeně, tak vymysleli myšlenkové mapy. Říkali super, tak se budeme podívat na nějakou strukturu a budeme s tím pracovat, aby ten mozek si utřídil ty informace a začneme do toho strkat obrázky. Přestaneme tam psát ty dlouhé texty a začneme tam dávat jednotlivý nějaký obrázky, s kterýma umíme víc pracovat. Úplně krásná ukázka vizuálu, který všichni používáme na celém světě a všichni mu rozumí, jsou dopravní značky. Jenom když si představíte,
že byste měli místo dopravní značky napsáno dej přednost v jízdě na hlavní silnici, jo, takhle text, tak je to úsměvný, že jo, protože to by těch bouraček jsme měli ještě daleko víc a nikdo mi nevěděl, co má dělat, a až bychom přijeli do Číny, tak už bychom vůbec netušili, jak máme jezdit, protože by to tam měli tím svým jazykem. Takže proto vlastně existují ty vizualizace a u těch myšlenkových map se s nimi pracuje úplně jednoduše. Když vezmeme tohle, je úplně základní myšlenková mapa. V centru obrázku, který se začnete kreslit, ať je to malý formát nebo větší, si dáte to téma, který vlastně řešíte. Tu myšlenkovou mapu můžete udělat skoro na všechno. Oni se hodně používají na řešení nějakého problému, anebo se používají na nějaký plány, na něco, co se nějaký téma, který si potřebujeme rozpracovat. A potřebujeme se na to, nad tím nejenom zamyslet, ale i se na to podívat. To oko jako takový je u vizuálu strašně důležitá věc a vlastně naše složka. Protože oko vám přináší vizuální vjem do mozku, v tom mozku to vyvolá nějakou reakci, emoci a ta emoce vám podpoří nějakou akci v těle. Teď, když řeknu slovo blbec, kdo si představí někoho konkrétního? To je jedno. Konkrétní osobu. Když si ji představíte, tak co vám to vyvolá? Nějakou emoci. Jo? Buď si vzpomenete na nějakou situaci, kterou jste s ním zažili, která byla blbá, nebo se usmějete jako hodně tady lidí, protože vám to přijde vtipný, že zrovna použiju takovýhle slovo. Je tam ta emoce a ta emoce vyvolá nějakou akci. A to přesně dělají ty obrázky. Takže když do toho, do té myšlenkové mapy, kromě těch slov, začnete kreslit obrázky. Já doufám, že teď mi to tady bude dobře posouvat. Aha. Tak už to vypadá úplně jinak. Já jsem se snažila pro ty, kteří mají rádi hezké obrázky nekreslené ručně, nebo si myslí, že neumí kreslit, tak kreslíme všichni. Tak jenom tohle je ukázka toho, že se tohle dělaný ve Wordu, prosím vás. Jo? To jsou použitý obyčejný obrázky, čtverec, trojúhelník, obdélník a čárka. To je vlastně základní, všechny základní prvky, které vám stačí na to, abyste nakreslili jakýkoliv obrázek. Tak je to použitý ve Wordu, jsou z toho udělané ty figurky a všechno je vlastně použitý z toho. Jeden obrázek jsem si použila, jenom jsem si stáhla nějaký obrázek map. Takže kdo chce tvořit mind mapu klasickou, tak na to má asi 80 free programů, který si může stáhnout do počítače a oni ho navedou. A když se dáte na Wikipedii mind mapy, tak vám to tam vyroluje prostě celý seznam s odkazama na všechny aplikace. Tím jsem říkala, že tady nebudu zaobírat, protože to si každý můžete najít a není to teď podstatná věc. Pak si můžete ty obrázky dělat vlastně sami. A můžete si je dělat buď v nějakém grafickém programu, anebo normálně ve Wordu. Někomu to vyhovuje, někomu ne. A krásně si vytvoříte nějakou svoji sadu obrázků. Já mám třeba různé takové paňáčky, jako je tady. Mám je uložený, mám svoji galerii, vlastně vytvářím si galerii obrázků a pak je používám, když dělám nějakou prezentaci nebo když prostě potřebuji něco zvizualizovat, tak ty obrázky tam použiju. Ještě co je ale lepší, je si to kreslit rukou. A to bychom si tady pak dneska měli zkusit, udělat nějaký základ, nějaký mind mapy, úplně jedno pak, co jak to pojmete, já vám pak ukážu další věci. A je to proto, protože ta ruka, kterou píšete, tak zase dává impulzy do mozku. Takže nejenom, že vnímáte ten obraz těma očima, ale ještě vlastně propojujete ty impulzy. To vám nedělá, když píšete na klávesnici na počítači. Ten mozek je odpojený tady vlastně tímhletím a vnímá jenom tím zrakem. Kdežto, když to děláte rukou, tak tam máte i propojení vlastně přes ty další věmy. Takže ideální je, pokud se chcete hodně naučit, což máme tady, víc a líp si to zapamatovat, uklidit a utřídit si ty myšlenky, tak si to tvořit rukama. Takže vzít si papír a začít si na něj pastelkou, fixem nebo čímkoliv, prostě, co vám bude příjemný do ruky kreslit. Opět říkám, stačí opravdu několik základních prvků. Čtverec, trojúhelník, obdélník, čárka a kruh a namalujete s tím úplně všechno.
poskládáte z toho ty základní obrázky. Já jsem tady napsala takový pěkný termín mozkohra. Protože když začnete dělat vizuál, jakýkoliv, ať už je to klasická mindmapa, nebo se pustíte do nějakého trošku jiného obrázku, tak který vám bude naplňovat vizuálně nějakou myšlenku, nějakou vizi, nějaký problém, tak je to vlastně hra, vy si s tím mozkem hrajete, hrajete si vy. Vlastně vracíte se do dětských let, protože děti normálně jenom kreslí, že neumí psát, neumí písmenka, tak všechny svoje emoce a projevy nakreslí obrázkem. Většinou skončí ve 12 letech, tomu se říká tvůrčí krize, kdy paní učitelka ve škole dětem řekne, je, ty máš krásný prasátko a on to měl být pejsek. A v tu chvíli ten člověk prostě si řekne, ježiš, já to neumím nakreslit a většina dětí přestává malovat. Úplně, to povopustěj. Proto máme tak málo malířů, kreativních umělců, proto vůbec kreativní zaměstnání, pořád se hledají lidi, protože jsme to zabili. Škola nám to ještě víc dodělá, protože po nás chce memorování textů a vůbec nepodporuje, nebo málo podporuje tady ty oblasti, pokud nechodíte na nějakou uměleckou školu. Takže a já si k tomu vymýšlím občas slova. Takže třeba mozkohra mě napadla, protože jsem si říkala, tak je to ano, hraju si nějak s barvama, hraju si s nějakýma formátama, hraju si s obrázkama, podporuji tím nějakým fungování mozku, takže jsem si vymyslela takovýhle slovo. To je další věc, kdy vlastně čeština je úžasně kreativní, ono, co se týče tvorby slov, jenom když si řeknete slovo představa, jo, já vám řeknu slovo, a když se zamyslíte, tak si představíte vlastně tu věc. A ta představa, když oddělíte to před, tak vám v mozku udělá nějaký stav před něčím. Takže když se těšíte na nějakou záležitost, tak si to představíte, jak to bude vypadat. To je ten první obraz. A potom zatím jdete. A ono se to stane, když teda do toho dáte nějakou energii. Samozřejmě věci se nedějou sami. Takže i ty slova a hra s nima vám můžou pomoct třeba při učení nebo při záznamech nějakých věcí, že to nebudete vypisovat, ale napíšete si tam své slovo, které si k tomu přiřadíte a už ho máte spojený s nějakou informací. Tak. Tohle třeba. Někdo mi to by tomu řekl mindmapa, když se na to podívám zpátky. Tohle je moje CVčko. Tohle vlastně je úplně jiný, jenom vám chci ukázat, kde se to dá všude použít, ten vizuál, že se nemusíte, že je to hodně o kreativitě a o nějaké inovaci v tom, jak to uděláte. Nějaký osobitý styl. Tohle CVčko neříká vůbec nic o tom, jaký jsem vystudovala školy, ale jsou tam zachycený zlomový okamžiky v mém životě, který mě nějakým způsobem posouvaly někam. Takže bylo to pro mě tvoření nějaký mindmapy, kde já jsem si nad tím sedla a vlastně retrospektivně jsem si prošla ten život a hledala jsem ty klíčové věci. Takže nemusí to být jenom plán, že něco dopředu, ale můžete si to udělat i zpátky. A když půjdete přes věci, které pro vás něco znamenaly, tak si tam zvědomíte, co to vlastně způsobilo. A to je to, co by vám ty mindmapy měly dělat do budoucna, nebo jakýkoliv vizuál. Pokud si něco připravíte a nakreslíte a zvizualizujete, tak u každého toho prvku, který jste tam udělali, byste měli mít spojenou nějakou emoci a prožitek, který by vám měl zpětně způsobovat nějakou akci v tom těle. Takže nejenom dopředu, ale dá se to použít i dozadu. Proto jsem to sem dala, ne abyste četli moje CVčko, ale jenom abyste viděli, že se to dá použít i na jiné věci. Tohle je třeba další věc, to je vizuál, nebo mind mapa, nebo jak bych to řekla, protože já mimo jiný kouču a mentoruju a dělala jsem výběrový řízení do jedné firmy na kouča, na mentora a přišlo mi, protože ta kreativita je mi velmi přirozená, tak mi přišlo jako přirozený udělat to jinak, tu nabídku. Takže vlastně, když jsem tam šla jakoby se předvádět, že ho ukazovat, tak jsem si tam přinesla tohle. A vlastně je to to, o čem je coaching, o čem je mentoring, co to vlastně znamená. A je tam minimum slov a jsou tam obrázky.
Vidíte, že ty obrázky jsou naprosto jednoduchý. A když to vlastně projdeme, tak je to o energii, o nastavení nějakých cílů. Je to o růstu, to znamená, když pracuji s tím člověkem, tak on chce někam se posouvat. Je to o změně, protože když člověk chce být koučován nebo mentorován a má chuť na to, tak se nějakým způsobem změní. Je to o učení. Je to o tom, co by měl přestat dělat, čeho by se měl vyvarovat, a je to o nějaký sebereflexi. Takže tam je to zrcadlo. A máte tam pár obrázků, k tomu dáte komentář a je to všeříkající a je to za minutu. Máte to za minutu hotový a nemusí nikdo číst dlouhý texty. Takže jak se říká, mind mapy vizualizace šetří čas. Šetří čas váš a šetří čas i té druhé straně, protože nejste zahlcený mrakem informací. Takže to je další věc, jak se ty věci dají použít. Já se ještě vrátím na začátek, protože tadyhle jsem přeskakovala. A to vám ukážu mindmapu, která je vyloženě plná slov, nejsou v ní skoro žádný obrázky. A jenom abyste viděli, jak se s ní dá pracovat. Já když jsem odcházela z korporace, tak jsem si potřebovala utřídit informace, vlastně, co budu dělat. Takže moje klíčové téma bylo Petry mise. Co vlastně je ta moje role, ta moje úloha, tak jsem si to napsala dopředu a začala jsem si tam psát všechny věci, všechny projekty, ve kterých se nějakým způsobem buď začala jsem angažovat, chci se v nich angažovat, co bych chtěla dělat, s kým bych chtěla spolupracovat. Co mě tam vlastně čeká, začala jsem si to tvořit do takovýhle mapy. Ty vlastně vyznačené čáry, ty zelený, ty tam byly daný z toho důvodu, že už jsem měla tady tu věc nějakým způsobem rozjetou. Třeba tam vidíte, že jsem se angažovala v management labu na VŠE, tam už jsem chodila, i když jsem pracovala v korporaci. A bylo tam další jiné věci, které s tím byly spojené. Ta mapa je živý proces. To není o tom, že si něco nakreslíte, strčíte to do sešitu a šoupnete to do šuplíku. Říká se, že špatná vlastnost mind map je, že když do ní chcete něco dokreslit nebo dodělat, tak to jde velmi obtížně nebo nejde. Je otázka, jak s těma mapama pracujete. Pokud si ji uděláte v nějakém programu, tak ten vám to umožní. Tu mapu můžete přehltit. Já vám pak ukážu, jak vypadají mind mapy některý, a to už je moc a není to dobře. Držte se jednoduchosti. Čím je to jednodušší, tím je to lepší. Protože zase ten mozek, když těch věmů má moc najednou, tak těká stejně. To soustředění, které vám ta mapa způsobí, tak se stejně rozplyzne. Nesmí toho být moc. Ale i s tímhletím se dá krásně pracovat. Když se podíváte na tu mapu, jak vypadá teď, tato dělaná na A4. Pravdu je malá a jak se bavíme o tom oči, že tam jsou strašně důležitý, tak je důležitý, abyste tu věc měli neustále na očích. To znamená, pokud je to něco, na čem fakt chcete pracovat a takhle jste si to stvárnili, tak to potřebujete umístit do prostoru, kde trávíte nejvíce času v bdělém stavu. Jo? Ne do ložnice, to ještě neumíme, telepatie, jako dát si to pod polštář a super, to by bylo skvělý, to bych potřebovala já, abych se naučila pořádně slovíčka vždycky v angličtině. Ale dát si to někam, kde to vidíte, protože když se na to často koukáte, to je to samé, jako že máte v pokojičku nepořádek a furt ho vidíte, tak někoho to vede k tomu, že ho uklidí a někdo si na to už tak zvykne, že to ani nevidí. Že jo? Ale pak tam přijde někdo jiný, kdo na to není zvyklý a upozorní ho na to a on si pak uvědomí, že je to špatně. Stejně funguje tohle. Pokud to pověsíte na veřejné místo a někdo ví, že něco na tom děláte, tak on se vás občas zeptá. Jo? Takže to je to takový ten uklici bordel. A vy si do toho můžete psát a přidělávat věci. Takže vidíte, že zelených čar přibylo, že se tam začaly jakoby naplňovat nějaké ty věci a pak tam přibyly kolečka. A to jsou další pomůcky, které já hodně používám a nesmím chodit do papírnictví. Teď mi ještě otevřeli tajgra na hlaváku a to je hotový neštěstí. Když si pořídíte takovýhle obyčejný kolečka, který si pak do toho budete lepit, a budete to mít spojený zase, že zelená je, já nevím, že jste na tom vydělali peníze, modrá je, že se vám něco povedlo dokončit, červená, že to je třeba slepá ulička.
a budete si třeba doplňovat i takovýhlema jako polepkama, obrázkama, když někdo si myslí, že neumí hezky malovat vousy nebo oči, tak se dají koupit a můžete si tam nalepit. No to je pak taková sranda, člověk se odreaguje, že to je opravdu hra. Takže se s tím dá pak pracovat a máte to jako živý organismus a není to jen tak, že jste si něco namalovali, je to v šuplíku. Tak, tohle, já jsem vám to přinesla ukázat i na papíru, abyste viděli, jak to vypadá, když je to v reálu, jo. Tohle je vlastně taky myšlenková mapa a to je týmový vizuál a je dělaný online. To jsme byli na HR kavárně od LMC, kde se rozebírala spolupráce generací X a Y. A u stolku jsme seděli s lidma, který jsme v životě neznali a měli jsme se o tom tématu bavit. Téma byla spolupráce generací X a Y, to vlastně vidíte ve prostřed. Tím jsem začala, když jsem to kreslila. A pak jsem začala postupně rozvíjet vlastně to téma, jak jsme se o tom bavili. A nakonec jsme některé ty věci ještě propojili, dodali se tam lepíky, které můžete používat, když děláte větší formáty, protože se dají přendávat. A aby bylo vidět, kdo na to pracoval, tak jsme si tam dali ještě vlastně polepky. Takže pak se dají ty mindmapy a vizuály dělat takovýhle velký. A funguje to tak, že to někde máte a je to zaprvé inspirace a pořád držíte v paměti tu myšlenku, pokud s tím tématem třeba víc pracujete. Já s ním ve firmě hodně pracuju s tématem spolupráce a spolupráce generací vůbec a spolupráce v týmech. Takže pro nás je to třeba dobrá věc, že máme na očích pořád to téma a je to pro nás zajímavé. Tak, tohle je další věc. Já jsem se tady přinesla, protože až vám budu shrnovat tipy, tak tohle je nalepený na zdi a jsou to udělané takovýhle kartičky. Takže když měla jsem prezentaci zase na mýty o generaci Y a dělala jsem si nějaký průzkum a pak jsem vlastně na nějaký menší konferenci k tomu měla nějaký jakoby proslov. A přemýšlela jsem, jak to vlastně udělat a taky. Udělala jsem vlastně mindmapu, kterou jsem si připravila dopředu ty témata a jenom jsem je lepila kolem tomu klíčovému, o čem jsme se bavili. Že ty mýty jsou nějak na základě nějakých informací, ale že když si nebudeme ty věci vyjasňovat a vlastně ty očekávání potvrzovat, tak pořád můžeme stát na mýtech a kolem toho se to točilo. Takže tam byly nějaké číselné informace, nějaký komentář. Takže můžete si i pracovat s tím, že nemusí to být takhle velký. Vy si můžete udělat malý na A4, budete mít normálně, si vezmete ty štítky, ty polepky, nebo vystřiháte si z papíru, na to si to napíšete. A můžete si s tím v tom prostoru hrát. Nalepíte si to tam, kam se vám to bude líbit nejvíc. A pokud to bude ten sticker, tak to můžete sundat a můžete to vyměnit za jiný. Takže potom zase ten vizuál je pro vás, ta mapa, kterou si vytvoříte, tak je pro vás živý organismus. Tohle jsou třeba další možnosti, jak se to dá udělat. Jo, to je dělané v nějakých programech, je to nějaká cesta k nějakému výsledku, na který jsou nějaký milníky nebo věci, které musíte naplnit. A takováhle záležitost, může vám to buď to udělat grafik, ale hodně firmy si nechávají tyhle věci dělat na zakázku. Já pořád říkám, když do toho chceme, aby v tom byl zatažený ten zaměstnanec, aby ty lidi tomu v té firmě věřili, tak by bylo dobré, aby si to udělali ty lidi sami. Takže je lepší to ty lidi naučit, aby to nebylo možná tak dokonalý, protože nikdo nejsme úplně dokonalej a mám zkušenost, že když přijde člověk, který to dělá opravdu profi, tak ty lidi se toho spíš leknou, protože řeknou takhle, já to nikdy nenakreslím. Jo, takže v tom ta neprofesionálnost je v tom právě krásná. U vizuálu je strašně důležitá osobitost, aby si každý našel svůj styl, který mu vyhovuje a nesnažil se natěsnat do nějakého stylu, který se mu možná líbí a někdo mu ho vnucuje, nebo mu ho někdo vnucuje. Takže aby si s tím každý naučil pracovat, jak je mu potřeba. Tohle je úplně jednoduchá mindmapa, kde se řešili, udělal někdo z Lega, sbírali témata, lidi scháněli speakery na různé témata.
na nějakou konferenci. Takže dali důležitý témata a jenom je napsali okolo. Jo, takže každý, kdo se na to podíval, viděl, co se na té konferenci přibližně bude řešit a do jakého tématu se může zapojit. A pak už se vlastně zajímal jenom o tu část, která pro něj byla pro něj důležitá. Tak, tohle je další věc. Tohle to jsem dělala vlastně vizuál. No to je taky mind mapa, je to nějaký proces, jak bude probíhat workshop. A zase jsem použila nalepovací kartičky, použila jsem strom a nějakou sklizeň, protože jsem brala, že vlastně z toho workshopu by si lidi měli něco odnést. Takže vlastně pak se do toho interaktivně může ten tým zapojit. Pokud děláte vizuál nebo nějakou mindmapu, kterou bude používat tým, protože to nemusí být jenom pro jednotlivce, tak je hezký, aby tam byla nějaká interaktivita. Takže když to splním nebo jsem si odnes to, co jsem potřebovala, tak si sklidím to jabko a dám se do toho košíku. Jo, takže i vidíte ostatní, jak to vypadá, kdo na čem už dopracoval, který úkol byl splněný. Takže s těma věcma se pak dá krásně interaktivně pracovat. My to máme v kanclu nalepený na dveřích a máme to tam, používáme to na různé workshopy. Udělala jsem to jednou na jeden workshop a zrecyklovali jsme to pak jako do dalších workshopů. Tak. Tohle je taková rychlá skica. Je to položený strom. Stromy se hodně často používají. Jste viděli, já vám tam pak ještě ukážu nějaké věci a ve tři čtvrtě určitě budu chtít, abychom zkusili začít dělat něco, abyste si začali něco tvořit, abyste si něco odnesli. Vypadá to strašně ošklivě, ale mělo to svoji funkci. My, když jsme připravovali jeden projekt, tak já jsem seděla se svojí projekťačkou a ona mi říká, hele, musíme udělat nějaký strom problému, oni to po nás chtějí. Tak já jsem prostě sedla a jen tak rukou a vytahla jsem kořeny, kmen a větve. Bylo to teda postavené, pak jsme to položili. Ty kořeny byly nějaký příčiny toho problému a ty větve bylo vlastně, co to způsobuje, jaký to má dopad. Jo? A vlastně na tom jsme začali vlastně tvořit obsah toho projektu. Takže se dá tenhle ten nějaká vizualizace a práce vlastně s těma věcma propojit do něčeho, co i tak vypadá, protože pokud něco živíte od spoda a krmíte to, ty příčiny, tak vám z toho vznikne nějaký obrovský problém anebo nějaká obrovsky dobrá věc. Takže ten strom, ten motiv toho stromu přes kořeny, kmen a větve a nějaký plody je super téma, kdo máte rádi přírodu a stromy, tak přes tohle to si můžete dělat krásné mindmapy, protože se vám to bude i líbit a není to vůbec komplikovaný. Tak, tohle je mindmapa na Vánoce. Jsem dělala loni jen tak ze srandy. A dá se udělat i vlastně na takovouhle záležitost, když si fakt chcete zahrát a chcete si to natrénovat, aby to nebylo nějaký extrémně komplikovaný, tak si můžete udělat opravdu mindmapu třeba na party. Co musíte nakoupit, koho pozvete, jo, a vlastně rozkreslíte si to do toho, takže Vánoce, nějaký vaření, nákupy, cukroví dárky, pohoda a návštěvy. Jo. A k tomu nakreslím i nějakých pár obrázků, máte vizuál, máte to tam, někdo řekne, že to je blbost, proč bych si to dělal, ale kdo to má rád, já to mám hrozně ráda, ty obrázky, takže někdy, i když si potřebuji zrelaxovat, což je to taky úžasný, že si sednete a normálně si začnete kreslit, kdo na to má kdy normálně čas. A ještě když si to spojíte s něčím, že tím vlastně vyřešíte nějakou svoji aktuální záležitost, tak je to úplně ideální jakoby situace. Takže i na Vánoce si můžete udělat vizuál. Tak. Pak je tady takováhle věc. Asi někteří by neřekli, že to je mindmapa, ale zase to je mindmapa. To jsme měli na workshopu jednu dámu ze spořitelny a tohle dělaný na flipchartový papír, na velký. A ona si chtěla právě nastavit takovou cestu k sobě a nějak si to zvizualizovat, aby to měla na očích. Takže si udělala takový bloky. Propojili jsme to a ty obloučky, co tam vidíte, tak to jsou odstřihané obálky, do kterých ona si pak dávala, co skutečně udělala. Takže si tam vlastně ty svoje realizované věci pak do těch obálek zastrčila.
Takže když pak se na to koukne zpátky za 5 let, když to někam sroluje a sková, tak si může podívat, čím se prošla a který ty věci pomohly naplnit ty jednotlivý kroky. Takže opravdu je to hodně o té interaktivitě. Tohle vám nedá počítač nikdy. Pokud to budete dělat v programech na myšlenkový mapy, tak o tohle přijdete. To nikdy vám to neumožní takovouhle záležitost udělat. Tady jenom piktogramy, to jsem chtěla ukázat, jak jsme se bavili o těch dopravních značkách. Jo? Tak já říkám, zase základní věc pro myšlenkový mapy a vůbec pro vizuál. Tvořte si galerie obrázků. Jednak v hlavě a jednak někde tím, že je budete dělat. Když vám teď řeknu klíč, kolik lidí si představilo klíč do zámku? Kdo houslovej klíč? Nikdo. Jeden. Super, jo. Když řeknu zámek, a teď už víte, na co jsem se ptala, tak se stane zajímavá věc, jo. Kdo si představil zámek na klíč? A kdo zámek jako budovu? Jo. Jak už ten mozek začne přemýšlet jinak. A tím, že si budete tvořit vlastně, budete si představovat ty věci, tak si budete v hlavě tvořit galerii. A tím, že je budete kreslit, tak vám to půjde čím dál tím rychlejc a potom už vlastně budete používat zkratky pro určitý vyjádření pocitu, emoce. Vůbec se nebojte, když nevíte, jak to udělat, kouknout se na Google. Tam je spousta obrázků. Vy ho neukradnete, že si ho vemete. Ale vy se na něj podíváte, zkusíte si to sami nakreslit. A jak to uděláte jednou, dvakrát, třikrát, je to všechno o tréninku. Já vždycky říkám, když jsem pekla poprvně bábovku podle babičky, tak jsem jela podle receptu a furt jsem tam chodila a koukala. Dneska už ani nemám váhu. Jo? Dneska, když už jí peču prostě 150 let, tak už to umím a i tohle je o kreslení. Jak budete pořád kreslit a trénovat, tak se vám tam dostanou vlastně zpátky to, co jste uměli, jste byli malí děti. Tohle je třeba můj záznam, když jsem byla na emočním leadershipu, tak takhle si dělám poznámky. Je to na A4, normálně do bloku a vlastně celou tu záležitost, tak jak jsme tam procházeli, tak jsem si všechno kreslila a obrázkovala. Zpětnou vazbu jsem dávala taky přes obrázky. A k tomu komentář. Takže ty lidi si odnesli ode mě obrázek, nejenom to, že jsem jim něco řekla. Zase je to nějaká myšlenková mapa o podvědomí, sugestci, autosugestci, o práci s pozitivním myšlenkama, klíčové myšlenky, mysli říkají, představuj si, co chceš, aby se stalo. Takže zase prostě nějaký znázornění toho. Tak a teď jenom ještě poslední věc a budeme si něco vyzkoušet. Tohle jsem měla workshop s lidma z Praguliku, s dobrovolníkama. Hledali jsme nějaký systém motivace a jsem si na to připravila vlastně takovýhle jakoby obrázek, protože jsme pozbírali dotazníkem, co ty lidi motivuje. Takže jsem chtěla, aby jsme s tím nějak mohli pracovat, takže jsme vlastně tohle jsem si připravila před tím workshopem. A takhle se odcházelo z workshopu. Jo? Takže jenom i ta věc, jak se s těma informacema pracuje pak dál, pořád se k tomu vracím. Vizuál a mindmapa není mrtvá. Je to živý organismus, který mám pro sebe nebo pro nějaký lidi, se kterým neustále pracuju a vlastně ho doplňuju a rozvíjím, abych vlastně viděla, jak mi ty věci, jak na nich pracuju a jak mi to roste. Tak. Ještě jsem vám slíbila, že vám ukážu nějaký, tohle jsem si stáhla jenom z internetu. Ježiš. Jo? Ale když se podíváte na internet, zadáte si do obrázku mindmapy, tak tam najdete 300 milionů typů, jak si udělat takovouhle mindmapu. To je šílený. To už ten mozek je tak přehlcený, že to už v tom hledáte vůbec, kde to má ty provazby. Vidíte tady vidí to oko ten celek, ale už se není schopný soustředit na ty detaily, protože ho rozptylujou vlastně všechny ty věci. Tohle už je na krásu, to není na obsah.
A u mindmapy nám v první řadě jde o to, o ten obsah a o to, aby jsme se ho zachytili tak, aby pro nás byl pochopitelný. To znamená nedostat se tady k tomu. Tohle je třeba hezký. To je malinký, jo, jak to je stažený. To je vlastně udělaný portrét nějaký slečny a ty klíčové věci má napsané místo těch vlasů. No to není moc vidět. Jo. Takže má k tomu s tím spojenou velkou emoci, protože to kreslila a do toho vlastně si dávala jenom slova, co pro ní je důležitý a klíčový k naplnění nějakého cíle. Tohle je třeba zajímavá myšlenková mapa, jako tip, jenom abyste viděli i jiné možnosti, jo? Že to není prostě jenom dělat takový ten klasický pavouk. A tohle je třeba hezký, že jo? Jako by si někdo nějaký zvíře, že jo, si chtěl pořídit, tak si nakreslí toho pejska a vlastně ty jednotlivé věci tam může zachytit. Tady je ten strom klasický, jo? Ten je úplně ideální, krásný tvar. Tohle jsem vzala, protože mi to přišlo zajímavý, ale je to přebitý textem. Jo, tady už ztrácí na kráse, už je to jenom hezký. To bych si třeba pověsila jako plakát někde, ale moc by mě nezajímal ten obsah. Tohle je hezká věc. Ruka. Ruka jde použít krásně, když si ji obkreslíte, nemusíte se s tím moc nějak to, je to vaše ještě navíc. Já takhle pracuji s malýma dětma, když děláme workshopy pro základky, tak si kreslí ručku a do ruky si píšou své silné stránky a vlastně mají pak své takhle jako packy na tom papíru. A ruka je dobrá, protože je to vaše a vy si do toho vlastně dáváte ty cíle, těch pět. Ono to je dobrý nepřehlcovat to, do prostředka si napíšete nebo nakreslíte něco, na čem chcete pracovat a je to úplně ideální nástroj. A máte to pořád u sebe. Tak a to je všechno. Já tady mám strašnou spoustu věcí, na které až skončíme, se můžete pak podívat. Já vám to tady ukážu. Já jsem neměla bohužel tady k dispozici flipcharty. Ale než začneme, tak ještě ty tipy shrneme. Takže tipy a triky. Jednoduchost. V jednoduchosti je krása. Je to takový krásný český pořekadlo. Myslete na to, když budete něco tvořit. Oko. Strašně důležitá věc. Vidím, kreslím. Mít to pořád na očích. To je hrozně důležitý. Mít vlastně to, co jsem si vytvořil někde, abych to viděl. Dá se to pěkně udělat, že si to oskenujete nebo ofotíte, dá se si to jako na počítač, protože do toho koukáme furt, tak si to tam dáte jako plochu nebo do mobilu a máte to pořád na očích. Ono vám to bude připomínat. Fonty. Já jsem o nich ještě nemluvila, ale písmo je strašně důležitá věc. Střídat, jo? Tady schválně jsem udělala v jednom slově různý fonty, abyste viděli, že to vypadá úplně jinak, než bych to napsala všechno stejně. Takže hrát si s fontama a existují kaligrafické fixy. Tady ta sada těch 4 fixů stojí 47 korun, takže to je docela jako dobrá investice. Jsou tam 3 šířky vlastně té plochy a strašně hezky se s nima píše. Takže ten slabonkej, když si ho dáte do tašky a budete si s ním dělat poznámky, tak uvidíte, jak to písmo vypadá krásně, že ten fix se pokládá. Takže fonty a hrajte si s nima. Zkoušejte všechno možný. Jo? Zkoušejte písma, které normálně nepoužíváte. Osobitost a kreativita. Je spousta pomůcek, čeho se chytnout, ale najděte si to svoje. Dějte si svoje obrázky, zkuste si úplně vymyslet něco vlastního, bude to osobitý vaše, budete se v tom dobře cítit a nebude to stejný. Až začnou všichni dělat myšlenkové mapy, takový ty, co jsem tam ukazovala, všichni to budou všude nosit, tak v tom nic nevynikne. Takže najděte si v tom svoji osobitost. Barvy. Když jste viděli ty moje, vlastně ty velký flipy, tak jste si mohli všimnout, že vždycky používám černou jako základní a k tomu nějakou barvu.
Ty barvy doplňkový jsou dobrý na stínování a jak jsem tady říkala, než někteří přišli, tak jsou hezký pastelový barvy. U nás se to strašně blbě schání. Takže ideál koupit si fixy na textil, oni na ten papír píšou slabě, takže vypadají pastelově. A nebo pak v Tigru právě mají takovýhle sady fixů. Stojí teda jeden 30 korun, vyjde 90 korun, stojí ty 3. A mají jednu výhodu, že jsou silný konický z jedné strany a z druhé strany hubený a špička, je to dvoustranný fix. Takže se s ním dá pěkně stínovat a dají se používat aj na ty a já je používám. Takže to vám můžu doporučit. Málo slov a hodně obrázků. To je takovej tip. Další. A vytvořte si galerii obrázků a tvořte si atlasy. My jsme se tady bavili o mindmapách. Když budete se držet jednoduchosti a uděláte si jednoduchou mindmapu třeba na svou kariéru a dáte si tam nějaký klíčový body, tak každá mapa, víte, že mapy tvoří atlasy. V atlasu máte celou sadu map. Vy si můžete pak k těm klíčovým bodům udělat další mindmapu, která vám bude víc rozvádět ten jeden vlastně konkrétní bod. Tím se vám nestane ten obrovský chaos, kdy tam budete mít přehlšel informací, ale budete mít klíčový témata, to téma třeba očíslovaný a pod tématem číslo 1 budete mít rozpracovaný další list, na kterým se vám vejdou další věci. Takže si vytvoříte vlastně svůj atlas. Když si to budete dělat do nějakého sešitu, který pak teda je smůla, když se ztratí, takže doporučuji si to třeba oskenovat nebo nafotit do mobilu, kdyby náhodou jste o to přišli, protože nikdy nevíte. Takže tvořte galerie, jednak v mozku, jednak na papíře a zkuste si tvořit atlasy. Tak, a jdem na to. Já jsem přemýšlela, jak to udělat nejlíp, jo? Protože každý asi máte svoje téma, nebo ne, všichni budete mít svoje téma. Někdo ho má a chce si to zkusit. A určitě tady nestihneme všechno. Já mám teda informace od Honzy, že můžeme přetáhnout. Je to na vás, jak vy máte čas. Já mám jakoby čas klidně do těch 8:30 tady můžu být, ale teda do 9:30, ale je to opravdu na vás, nikoho na to nenutím. A když jenom začnete, tak já jsem si tak jako umanula, ale jestli vy to nebudete chtít a budete mít jinou myšlenku a jinou chuť, že byste si mohli zkusit vytvořit ten centrální obrázek nebo motiv, do kterého vlastně byste si nějakou první mindmapu chtěli udělat. To znamená nějaký strom, ruka nebo cokoliv vám napadlo, někdo nějaký ovoce, zelenina, zvíře, krabici, domeček, ten centrální vlastně motiv anebo ten celkovej a zkusili si vytvořit obrázek bez textu na to vaše téma. Abyste úplně zapomněli teďko na slova. Až to budete pak dál rozpracovávat si vlastně do nějakého toho stromu nebo do nějakého jiného obrázku nebo formátu, tak pak už si tam slova, já vždycky říkám slova, samozřejmě používat můžete, ne? Každý tam potřebuje nějaký heslo. Tak to už ano, ale zkuste teď, mi tak napadlo, že by bylo fajn, kdybyste si zkusili nakreslit obrázek. Máte tady na to teď prostor? Když budete potřebovat někdo s něčím poradit, stačí, když takhle jako zamáváte, já přijdu, ale je to vaše a fakt kreslit umíte všichni. Ještě jedna taková pomůcka. Kdyby někdo fakt nechtěl dělat mindmapu a chtěl si jenom zkusit nějaký obrázky, tak si A4 rozdělte na 4 díly, a zkuste si udělat storyboard. Víte, co je storyboard? Kdo ví, co je storyboard? Můžete to říct ostatním? Storyboard? No. Tak když se jedná třeba video, když se potřebuje určit obrázky, nebo za sebou nějaký scény, aha, storyboard, jo. Většinou se to dělá tak, že je to vlastně jeden papír, kde je nějaký obrázek a k tomu je i nějaký popis. Vlastně je to zakreslený nějaký scény, je to představa toho, co se stane v tom filmu nebo v nějakém videu. A každý máme nějaký plán, třeba co budeme dělat večer, zítra, o víkendu, tak si můžete tu představu nakreslit. Takže kdo nemá teď chuť dělat vyloženě mindmapu nebo si ji začít dělat, tak si zkuste aspoň nakreslit vlastně představu 4 obrázky toho, co vás třeba čeká o víkendu.
Já vám tady ještě nalepím takový důležitý věci u vizuálu. Rámování, stínování, takový vlastně jakoby jednoduchý prvky držení se nějakého schématu. Tady mám nalepený očička místo teček nad písmenkama, takže dá se s tím fakt jako hrát. A zase každý, kdo si najde nějaký svůj styl, tak se s tím dají dělat fakt divy. Já tam asi nebudu muset, ještě ukážu tohle. Jo, ještě vám ukážu. Tohle je taky hezká myšlenková mapa. A to prosím vás vyráběla holčina z obchodu z jedné výrobní firmy, která o sobě tvrdila, že neumí kreslit. Tohle byla jedna ze tří vizuálů, který udělala za tři a půl hodiny. Měli jsme workshop a tohle byl finální vizuál, který všichni dělali. Jenom abyste viděli, jak je to rychlý a efektivní. Dělali jeden vizuál, trénovali, pak dělali jeden takhle na polovinu toho papíru, dělali vizualizaci přísloví, ano. Každý si vytáhl přísloví, nakreslil obrázek a ostatní museli poznat, co to je. A pak dělali tenhle ten vizuál vlastně svoje, nějaký, jakoby nějaký cesty svojí, k něčemu. Komu se to bude líbit, tak si můžete přát k Vánocům takový ten malej, ten moleskin, ten notýsek, bez linek. Jsou na to úplně krásný. Když si do toho dáte tušku, tak si můžete v metru, v tramvaji místo koukání do mobilu kreslit do notýsku. Zapojit znova ty ruce. Samozřejmě tomu, komu vyhovuje nejvíc počítač, tak opravdu najdete mraky těch aplikací na tvorbu těch myšlenkových map, které pak fungují, že to můžete i promítat. Vlastně začnete od toho středu a pak, jak to klikáte, tak oni se vám rozbalují ty jednotlivé větve, takže když někde děláte prezentaci, tak nemusíte používat PowerPoint a můžete třeba použít tohleto. Tak na to je to určitě dobrý, ale zase tohle je prostě osobitý. Je to vaše. Můžu si půjčit storyboard, no. Váš? Jo, dělej! To byla publiková sranda. Ne, je to dobrý, je to krásný. Tak, já schválně, jestli poznám, jo? Tak, tady je nějaký spaní. Tady, že se musí uklízet. Tady, že bude kávička. Nějaká, to bude kapučínko ještě s obrázkem. No a tady bude nějaký přítel. No, ne, tak úplně. To je jedno, je tam nějaký něco hezkýho, no, příjemného. Oni jsou ještě roztrhaný, takže je potřeba vylepšit. Jo? Nevím nic, ale podle toho obrázku, nic mi neřekla, ale podle toho obrázku si umím doplnit, co asi tak mohla bych se doptávat a bychom o tom mohli diskutovat. A když bych k tomu dala komentář, tak bychom věděli přesně. Jo? A měla to, jak vám to dlouho trvalo? Minutu? No. Ani ne. No. A teď si představte, že byste tohle měli sepsat do mailu někomu, jo? Co vás čeká. Jo? Jako ten rozdíl toho ty časové efektivity. Já zkusím tady nakreslit. Většinou máme komplikované takové ty věci, jako jak třeba nakreslit komunikaci. Jo? Nebo jak třeba udělat, já nevím, srdečnost. Jo? Nebo nějaké takovéhle věci. Já tadyhle zkusím.
Jo, dá se úplně jednoduše, na někoho mluvím, je tam někdo druhý. Takový to, jako třeba, já nevím, někdo, že je srdečnej, tak se dá udělat prostě, že má srdce na dlani. Jo, to teď kreslím hrozně rychle. Ty prvky pak můžete třeba vybarvit, jo, že se jakoby, když jsem to teď takhle nakreslila, a teď vemu vlastně nějaký fix, kterým to zkusím vystínovat, jenom abyste viděli, jak to pak jinak vypadá, jo. Jo, když tomu dáte vlastně jakoby ten stín tomu obrázku, tak to dostane úplně jiný rozměr než ty obrázky nad tím, který vlastně žádný stín nemají. Jo, ještě srdíčko vybarvíme, je to. Můžu si to půjčit jenom na ukázku. Aha. Tohle je taky dobrý, jo? Někomu vyhovujou takovýhle jako spíš, jenom říkám vývojový diagram trošku, jo? Takový, že jsou tam vlastně ty ohraničené věci a v tom jsou nějaký prvky. Kdo je větší, víc analytický, tak pro ně je to fajn. Rámování je super, protože mozek potřebuje rámovat, jo? Proto máme papír, který má takovýhle tvar, má rámeček. Nemáme ho kulaté, ani ho nemáme šišaté, ani ty hrany nejsou rozmlžený. A proto se nám třeba strašně špatně studuje tekoucí text v počítači, protože ten mozek neumí uchopit ten konec vlastně zarámovaný. Takže pak z tohle důvodu je spousta lidí, kteří si pořád tisknou vlastně všechno, protože pro ten mozek je daleko komfortnější, aby se na to soustředil, tak aby měl prostě ty oddělené rámečky. Já jsem si, než jsem sem šla, jak jsem si udělala takovouhle úplně rychlou myšlenkovou mapu na proč myšlenkový mapy. Já vám ji když tak pustím, jenom abyste viděli, že to není fakt jako o dokonalosti, ale je to o tom zachycení vlastně té věci na papír a utřídění si těch myšlenek, co potřebujete někomu sdělit nebo sami sobě si vlastně říct. Můžu si to jenom půjčit? Tady to zdánlivě vypadá, že někdo nezačal veprostřed, ale já to ukazuju jako dobrý i systém. Když se vám tohle stane, tak to vůbec není jako nic špatného. Protože někteří lidi mají problém, kde začít na bílém papíře. Tak většinou začnou někde v rohu, ale ono to totiž může mít takhle jakoby nahoru nějaký vývoj a vždycky se ten papír dá něčím dobrým zaplnit. Jo? Takže i takhle to může začít. Nemusí to být jenom ve prostředku. No. Jinak ještě dobrá věc, která se používá jako k vizuálu na nějaký plány do budoucna, tak je využití motivu cesty, využití motivu řeky, využití motivu kopce, protože řeka a cesta vlastně plyne a můžete tam kreslit milníky, takže tam můžete dávat patníky, stromy, rozbočky, u řeky zase nějaký překážky, víry, to samé na cestě jámy a hora, když zdoláváte vlastně nějaký, jakoby, že jdete na vrchol, tak se tam dají dělat občerstovací stanice, jo, takže dá se pracovat vlastně s tím tématem podle toho, co se třeba hodí k tomu obsahu. To je úžasný. Můžete, tady je úplně zase jiný ten, tady je vlastně udělaná představa mojeho nového bydlení. Jo, takže tady už vlastně to, co je v té hlavě, tak šlo na papír a možná, že se to stane nějakým centrálním prvkem toho, co vlastně proto ještě musím udělat, aby se to naplnilo. Jo. Tady krásně vidíte, jak každý to má jinak. Jo, že vlastně a jak ty věci můžou být inspirativní pro ostatní, že vidíte, že někdo něco nějak podchytil a ten váš mozek začne jakoby nasávat úplně jiný věci, než předtím viděl.
různé. Je to krásný. Můžu? Jo, tady je úplně jakoby klasická mindmapa jenom s obrázkama. Má to centrální bod, jsou tam nějaký vlastně témata, který se kolem toho točí, je to dokreslený obrázkama. Navíc je to v sešitě, který bude asi ještě k něčemu sloužit, takže to vypadá, že se to nestratí a může se s tím dál pokračovat, je tam dost místa. Jo? Už to tam vidím. Ještě jedna poznámka na závěr, než se rozejdem. Vůbec se nehruďte nad tím, když vašemu vizuálu a mindmapě bez toho, abyste k tomu dali komentář, nikdo nebude rozumět. Je to úplně normální, protože v tom máte svoje věci a pokud to chcete s někým sdílet, tak ve většině případů k tomu ještě musíte doplnit nějaký komentář. Jo? Takže není to tak, jako ukážem v obrázek a teď řekněte přesně, co ten člověk myslel. Takhle to nefunguje. A to ani není cílem těch vizuálů. To je pro vás. Takže jo, tak já všem moc děkuju. Kdo potřebuje odejít, tak klidně ať odejde. Kdo ještě tady chce zůstat a tvořit, kdo se tady chce prohrabat nějakýma těma věcma, co tady ještě mám, tak můžete se tady podívat. A moc mě těšilo, že vás přišlo tolik a že ať vám to drží a pracujte na tom.